Čau, zdraví vás Práša a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dneska se podíváme na nejhorší přestupy z léta, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu se podíváme na top 10 nejhorších přestupů z letošního léta. Někteří z hráčů nedostali šanci, tak si ukážeme proč, naopak si řekneme, kdo z nich ještě má šanci se prosadit v budoucnu. Nebo byste chtěli vědět, jaký klub má v posledních letech nejhorší přestupy? No tak na všechny tyhle otázky dostanete odpověď v dnešním videu. Ještě než začneme, tak mi dejte vědět do komentářů, který přestup byl podle vás nejhorší. Ještě předtím, než začneme, jo, takže napište tam teďka jedno jméno hráče, který byl podle vás nejhorší a připište k tomu i důvod, proč byl podle vás nejhorší. 11. místo, Gonzalo Guedes. Valencia za ní vyplázla 40 milionů euro. Což se mi vzhledem k výkonům na mistrovství světa zdálo jako absolutně nepřiměřená částka. Jasně, hrál sice vedle Ronalda, ale úplně upřímně, vedle něj vypadal jako nějaký týpek z vesnice, který si šel zahrát po večerní party. Samozřejmě je to trochu přitažený za vlasy, protože Guedes má svoji kvalitu a během minulé sezony si na hostování ve Valencii připsal 6 gólů a 11 asistencí. Nic světového, ale docela slušný čísla, navíc je mu pouhých 22 let, takže to je s nějakým tím příslibem do budoucna. Paříž si za něj řekla 40 mega, protože prostě potřebují peníze za přestupy Neymara a Mbappého kvůli finančnímu fair play, tak aby byli v pohodě, tak prostě potřebují nějakým způsobem prodávat, takže rozhodli se prodat Guedes, který by tak jako tak v základu Paříže nehrál, pravděpodobně by nebyl ani v širším kádru, nebo více než pravděpodobně, a proto se ho rozhodli teda prodat do Valencie. Španělský klub s touhle částkou souhlasil, prostě měli nějaký ten příslib z minulý sezony, i když výkony na mistrovství světa byly špatný, doufali, že se jim vrátí ten Guedes, který za ně válel minulý rok. Každopádně letošní výkony jsou absolutně bídný. Za celou letošní sezónu nedal ani jeden gól a připsal si pouze jedinou asistenci. Na ofenzivního hráče absolutní tragédie a dost možná by si zasloužil být v žebříčku i výše. Ještě než přejdeme na top 10 nejhorších přestupů, tak připomínám, že včera vyšlo video naopak s nejlepšími přestupy z letošního léta. Takže pokud jste ještě neviděli nejlepší přestupy letošního léta, tak se tam určitě běžte podívat na tohle video a no prostě podívejte se na to. Jsou taky hráči, kteří jsou i jako hodně dobrý a přestupy, které se hodně povedly. Tak na to mrkněte, ať můžeme zhodnotit i ty povedené věci a pořád jenom nekritizujeme. 10. místo, Fred. Do Manchesteru přišel za 53 milionů euro z ukrajinského Shakhtaru a čekalo se od něj, že bude posledním dílkem skládačky, která konečně posune United na další úroveň, protože třetí záložník uprostřed hřiště citelně chyběl. Místo toho často nastupuje z lavičky a v sestavě můžeme vídat Fellainiho, který není schopen přihrát ani na metr. Podle toho taky hra týmu z červený části Manchesteru vypadá. Na druhou stranu výkony Freda jsou zatím hodně nevyrovnaný, když v jednom zápase dokáže být rozdílový hráč, ale v dalším ztrácí jednoduchý míče a je neviditelný. Potenciál určitě má, stále mu je pouze 25 let, otázka je, zda to bude pod Mourinhem. 9. místo, Justin Kluivert. Talentovaný křídelník přišel do Říma s velkým očekáváním. Na dnešní ceny stál ovšem velice slušných 17 milionů euro, což mi přijde na takhle mladého hráče, který už se ale prosadil v Ajaxu. Byl tam dokonce za hvězdu, celkem málo peněz, ale Monchi Hold umí smlouvat. Každopádně v Římě se zatím příliš herně neprosadil. V 11 utkáních střelil pouze jeden gól a na jeden přihrál. To je na křídelníka velice špatná bilance a pokud bude chtít získat pevné místo v základní sestavě, bude se muset tlačit více do koncovky a být efektivnější, protože tohle už prostě není holandská liga. A Patrik potřebuje taky nějaký support. 8. místo, Kevin Gameiro. 2 roky zpátky zažil životní sezónu. Minulý rok se mu ale nedařilo v Atletiku a o nic lepší to není ani letos ve Valencii, která ho vykoupila za 16 mega. V 19 zápasech si ale připsal pouhé 2 góly a 1 asistenci. To je na útočníka naprosto tragická bilance. Valencii se celkově nedaří, v lize je až na 11. místě, ale právě od Gameira se očekává, že dokáže svými góly tým táhnout k příčkám, které zaručují evropské poháry. Na druhou stranu, Kevin už není nejmladší, takže otázka, zda se mu podaří kariéru znovu nastartovat a stane se znovu obávaným zabijákem. 7. místo, Gelson Martinez. Přišel po skandálu ve Sportingu zdarma, což ale neznamená, že je to finální částka. Například takový Rui Patricio nešel také zdarma, ale následně Wolves doplatili Sportingu 17 mega, když se to portugalský klub rozhodl dát k soudu. Podobný scénář by měl následovat také v případě Gelsona Martinéze a můžeme očekávat, že Atletico ještě bude za tento přestup doplácet. Nicméně to zatím vypadá, že i zdarma je Gelson příliš drahý. Zatím odehrál 7 zápasů, střelil 1 gól a na žádný nepřihrál. Částečně je to samozřejmě daný herním stylem Atletica Madrid, který zabíjí potenciál ofenzivních hráčů, ale přesto od Gelsona očekávám mnohem více.
Protože pamatuju si ho z portugalský repre a tenhle hráč není marný. Má talent a několikrát na mě udělal pozitivní dojem, takže z mýho pohledu má potenciál, nejsem si jistý, jestli ho dokáže naplnit v Atletiku. Šesté místo, Mariano. A ne, tohle měla být náhrada za Ronalda. Už jsem to řešil ve včerejším videu, ve které jsem kritizoval Pereze za prodej Ronalda, ale náhrada za něj je ještě větší fail než samotný prodej Ronalda. Všichni od začátku viděli, že ho Mariano zkrátka nemůže nahradit. Nepomohlo mu ani, že si vzal po Ronaldovi sedmičku, což mi přijde ze strany madridského klubu až jako neúcta ke své legendě. Každopádně Mariano stál 22 mega a ve 12 zápasech střel jediný gól. Navíc pro své spoluhráče žádný nepřipravil. Ronaldo se může z Itálie jenom smát, jak si mohli naivně myslet, že ho takhle jednoduše nahradí průměrným útočníkem. Páté místo, Dalot. Jeden z hráčů, které jsem zmínil už v létě mezi nejhorší přestupy, a tato prognóza se také naplnila. Za půl roku odehrál pouhé 4 zápasy, což je na hráče, který stal 20 mega, prostě hodně špatný. Nemůžeme to hodnotit kladně. Nemůžu říct, že by hrál vyloženě špatně. V těch pár zápasech, které odehrál, měl i dobrý chvilky, ale při vší úctě nemá na základ velkou klubu. Je mu sice pořád 19 let, jenže Valencia stárne a dost možná už v létě budou United hledat novýho pravýho beka, který bude opravdu top a okamžitě bude moct být v základní sestavě. Takže na Dalota zbyde pouze pozice náhradníka. Čtvrté místo, další hráč Atletika Madrid, překvapivě znovu ofenzivní hráč a znovu totální fail. Nikola Kalinic. Už v létě jsem tenhle přestup absolutně nechápal. Kalinic pro mě nikdy nebyl víc než průměrný útočník, který není ničím extra zajímavý pro velkokluby. Navíc už mu je 30 let a nikdy ve své kariéře nevstřelil během jedné sezóny v lize více než 15 gólů. Vzhledem k tomu, že je mu prostě už 30, tak to není ani žádný příslib do budoucna. Jo, tenhle přestup prostě jako nedává absolutně žádný smysl. Jako některý přestupy Atletika jsou fakt extrémně ujetý a dost pravděpodobně udělám i samostatný video pouze o přestupech Atletika z posledních 3 až 5 let, protože to, co jejich vedení předvádí, je naprostý otřes. Kalinic odehrál 10 zápasů, ale ještě nedal ani jeden gol a zároveň žádný nepřipravil. To snad ani nepotřebuje žádný komentář. U něj nevidím ani žádný potenciál, že by se to mělo v budoucnu zlepšit. Prostě průměrný hráč, který šel do příliš kvalitního klubu. Třetí místo, Fabinho z Liverpoolu. Všeobecně se od něj očekávalo hodně. Já jsem nebyl výjimkou a tenhle přestup jsem hodnotil hodně pozitivně. Na začátku ovšem přišlo zranění a doteď se nedokázal probojovat do základní sestavy. Přednost dostává kapitán týmu Anderson, ale osobně Fabinhovi věřím, že se postupně dostane do základní sestavy, protože má všechny předpoklady pro to, aby byl top defenzivní záložník. Jeho problém je především to, že do Liverpoolu přišel z důvodu, že Henderson měl problémy v defenzívě. Jenže ta je letos i díky příchodu Alissona momentálně jedna z nejlepších na světě, takže Klopp nemá důvod nic měnit a do sestavy ještě vkládat defenzivního Fabinho. Každopádně to nic nemění na faktu, že stál 45 milionů euro a v Premier League odehrál pouhých 239 minut. Druhé místo, vracíme se zpátky do La Ligy a znovu do Atletika Madrid. Dokonce to bude znovu hrát z Monaka, stejně jako Fabinho. Na druhém místě máme Lemara, který stál dokonce 70 milionů euro. Ale přestože v Atletiku Madrid nastupuje pravidelně, svou cenu zatím ani zdaleka obhájit nedokázal. Během 18 zápasů střel jediný gol a přihrál pouze na 2. Jediný důvod, proč nedostává totální hate a není ničený médií, je důvod, že hraje v Atletiku. Kdyby hrál v Barceloně nebo v Realu, tak ho média sežerou a nedají mu s takovými výkony dýchat. Uvidíme, jestli se zvedne a já jako nějak nepochybuju o jeho potenciálu. Ale spíše otázka, jestli se hodí do herního stylu Simeoneho. To ukáže až čas. V La Lize zůstaneme i u prvního místa. Nejhorším přestupem v létě 2018 se pro mě stal Brazilec Malcom. Nejvíce nepochopený přestup, nejvíce přestup, který nedává absolutně, ale absolutně vůbec žádný smysl. Barcelona ho na poslední chvíli vyfoukla AS Řím, ale doteď nedostal téměř žádnou šanci. V lize odehrál za celou sezonu 87 minut, v lize mistrů dokonce pouhých 9, během kterých ale dokázal střelit jeden gól. Má bezesporu obrovský potenciál, spíše jsem ho dal jako nejhorší přestup kvůli absolutně nepochopitelnému jednání ze strany Barcelony. Pokud koupíte hráče za tolik peněz, evidentně má kvality, už je dokázal v Bordeaux a i v Barceloně za těch pár minut, který ukázal, tak nevedl si nějakým způsobem špatně, tak mu prostě musíte dát šanci. Zvlášť třeba v situaci, kdy se zranil Messi, tak je nepochopitelný, že prostě nedostal žádnou šanci. No, tohle byl teda můj seznam nejhorších přestupů z léta 2018, ale dejte mi vědět do komentářů váš žebříček 10 nejhorších přestupů z léta. Takže od jedničky do desítky, seřaďte to, dejte tam i čísla, abych si uměl představit, který hráč byl podle vás nejhorší, který nejlepší a takže dejte to tam.
10 nejhorších přestupů z léta. Dejte mi to vědět, jak hodnotíte tyhle přestupy vy. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a v neposlední řadě jsem dneska vydával vlog na osobním účtu. Je to vlog ze zápasu AS Řím proti Realu Madrid, protože letěl jsem do Říma, byl jsem v Římě na fotbale a máte z toho vlog. Takže prostě prkněte se na to video, je to docela cool, je tam i nějaký srandy, je tam něco z fotbalu, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.